co řekne? Nic. Že tam ten jeden, tam napadá. Těžko říct, proč? Co? Těžko říct. Asi se nemají rádi. To logické. A kde já taky nevím, že zpátky, že jenom v té hří. Vašek je vždycky mýval takovéhle. Thank you.
tohle je totální prales. Ještě není nějak tím zvířatem, že dostanu papu, nemusí chodit do práce, lidi se na něj ještě dívají.
Utečený pav nebo něco. Ano, letal tam. Šel on na utečení kam. Tady v té bažině. Já myslím, že to je pravda, že oni jim prostě dávají něco, že je to prostě sedu. Protože honem jedu všecko rychlo. A to já bych udělal. Ještě jsem chtěl udělat cibulu. A ne ona by, aby to tam ještě vzala. Jako furt si tam vykládá, tak já jsem vzal tu. A jsem to s tomu vytáhl, vzal jsem to tam piča, hodil jsem to tam do tady. Jak jsem byl na straně. Oni ti tam stojí, kukole, ty tam nic. Vidíte, pánové, že si mají na ty stojí. Takže, ano, to tam stojí uhlí, ne? Ty vole. A vy to vidíš potvrzené. To je chvíle. To je? Okay.
všichni spí. Po dobu jízdy Safari Expressu není dovoleno vystupovat. A to ani v případě, když souprava zastaví. Platí přísný zákaz krmení zvířat. Prosíme, abyste během jízdy nevytahovali žádné potraviny a pití ze zavazadel. Nesahejte na zvířata ve výbězích. Nevystrkujte ruce z vagónku, nevykláňejte se, hrozí nebezpečí úrazu. Dávejte si pozor na své věci, aby vám nenapadly do výběhu. Pokud by se to přesto stalo, v žádném případě nevystupujte a po skončení projížďky to oznamte řidiči. V Safari Expressu není dovoleno kouřit. Dospělí jsou zodpovědní za své děti, učitelé za své žáky. Děkujeme za dodržování pravidel a přejeme vám příjemný zážitek. Naše výpravu začne. Lepší je hned ta stýlíka rychlejc, v tom staráku než tady. Pobývají žirafy Rothschildovy. Samci těchto nejvyšších zvířat světa dosahují výšky až 6 metrů, samici jsou o něco menší. Vyprávě začínáme v Africe. Tu možná zobáčit žirafy Rothschilda. Půl metra výzikům, žirafa zrba ještě rosnance na vysokosti nawet 6 metrů. Dalším obyvatelem je skupina antilop losích. Samci jsou až o 1/3 těžší než samice a mohou vážit až 1 tunu. Vidí? Za myšku je rovněž stádo langů, należących do wołowatych. Samce jsou značně cięższe od samic i mogą ważyć niemal tonę. Dále zde můžete spatřit stádo vodušek Adu. Tento druh se vyznačuje výraznou pohlavní dvojtvárností. Samec má rohy, tmavou srst a bílou skvrnu na zátylku. Samice jsou světle hnědé a bez rohy. V stadách konkubínových łatwo zauważyć dimorfizm płciowy. Samce o czarnym grzbiecie mają rogi, natomiast samice są brązowe i pozbawione rogów.
Štrosy půlprstí jsou největšími žijícími ptáky. Samci dosahují výšky 2,5 metru a hmotnosti 150 kg. Při ohrožení rozhodně nestrkají hlavu do písku, nýbrž se snaží protivníka nakopnout nebo raději utečou, a to rychlostí přes 60 km v hodině. Dodušky antilopy pobývají ve výběhu neustále. Žirafy kvůli nebezpečí uklouznutí pouze, je-li výběh suchý. Struše to największe ptaki. Samce osiągają około 2,5 metra wysokości i masę ciała nawet 150 kg. Wystraszony struś nie chowa głowy w piasek, ale kopie lub ucieka z prędkością nawet 60 km na godzinę. Elandy i koby można na wybiegu zobaczyć w każdej pogodzie. Żyrafy tylko w przypadku suchego wybiegu. Onageři, daňci mezopotámští a gazely perské. Stádo vzácných divokých osů onagerů tvoří samec a několik samic mláďaty. Divoká populace onagerů se odhaduje na 800 jedinců. Onager byl rovněž římský obléhací stroj, jehož kopnutí při vržení kamene bylo podobné kopnutí osla. Na wybiegu zwierząt Persji żyją stada rzadkich kotydnych i ran. Kułany perskie, zwane onagerami, to rzadkie, dzikie osły, regularnie namnażające się w zoo Ostrawa. Zwano tak również rzymską machinę oblężniczą, której kopnięcie podczas mutowania cisków przypominało kopnięcie osła. Zkus vyfotit. Samčí skupina odelně. Já to neudělám. Jedním z nejvýznamnějších samců světa je genetickou bankou pro tento druh. Ukáž, vyfotit mě na zoom. Stádo samců daní mezopotamský stanoví cennou bázi genetičnou dla jejich hodovlí, která je ostatní šancí na jejich přetrvání. Výběh obývá také rychlonohá gazela perská zvaná Tešpoj. Ačkoliv je to vizi neviděl. Jako. Jedná se o největší azijskou to gazelu. Je tak dálku. Samce zdobí rohy prohnuté dozadu. Gazela čarna ogonowa, čili Dorian, to největší z azijatických antilop. Samce, v odróżnieniu od samic, mají rogi. Výběh Indie je nejrozlehlejším výběhem ostravského safari a žije zde i nejvíce zvířat. Nejpočetnější skupinou indického výběhu je samčí stádo antilopy lení se spirálovitými rohy. Patří mezi nepočetné antilopy s výraznou pohlavní dvojtvárností. Dospělí samci jsou tmavohnědí s bílým břechem, samice a mladí samci žlutavě hnědí. V případě nebezpečí se členové stáda varují vysokými výskoky do vzduchu.
Pik zwierząt Indii jest najbardziej rozległym wybiegiem ostrawskiego safari. Najliczniejsze stado na biegu Indii to samce antylop indyjskich o ciemnych grzbietach i długich krogach. Antylopy te w razie niebezpieczeństwa ostrzegają się przed skokami. Tento výběh obývají zástupci duru, nilgal pestrý a buvel domácí. Buvely domácí často pobývají v některém z jezer. Patří k nejdůležitějším domácím zvířatům tropů a subtropů. Jejich divoký předek je už téměř vyhubený divoký buvel army. Buvely domové lubią przebywać w którymś z brodzików. Świetnie podają, potrafią też nurkować. Przodkiem tego ważnego buta krajów tropikalnych i subtropikalnych jest niemal już wytępiony arni. Nilgał ma hlavu nepoměrnou, je nilgał poměrně hojný. Nilgał po hindusku oznacza niebieską krowę i odnosi się do umieszczenia samców. Oprócz koloru sierści, samce nilgał indyjski od brązowych samic odróżniają rogi i długa, ciemna broda. Chlebné stádo vzácných jelenů Vásilda tvoří jeden samec a několik samic mláďaty. V horku se ochlazují pomocí velkých uší protkaných sítí vlásečnic. Na rozdíl od jiných jelenů, kteří mohou konzumovat i keře a listí, se barasingy živí pouze trávou. Barasingy bagění díky širokým ramčicům správně poruchají se na mokradla. Duże uši służą im do schładzania ciała. W odróżnieniu od innych gatunków zmieni nie zjadają gałązek, ale wyłącznie trawy. Výběh obývá i chovné stádo strnitých jelenů axisů indických. Samec má asi metr dlouhé lirovité barvy. Axisy poznáte podle bílých strní na těle. Statku axisów czytali, jak podpowiada hinduska nazwa, grzbiet wszystkich zwierząt zdobią białe plamki. Samce mają lirowato wygięte poroża z trzema rozgałęzieniami. Axisy lubią wodę i potrafią dobrze pływać. Posledním obyvatelem výběhu je jeden z nejmenších jelenů, jelínek vepřín. Svou zabavitou postavu s krátkými končetinami opravdu může připomínat prase. Pohybuje se i pro jeleny neobvyklým způsobem, s hlavou skloněnou k zemi. Axis bengalský díky krempé budově těla, krutkým končinom i divnému, jak na jeleni, zvyczajowi bieganie z opuszczoną głową, nieco przypomina świnie. Stąd też nazwa potoczna jeleń świński. Více informací se o obyvatelích ostravského safari můžete dočíst na cedulkách u vjezdu do safari. Děkujeme vám za pozornost a přejeme vám příjemný zbytek dne. Więcej ciekawych.
Můžeš potkat. Já mám náhradní. Jo, že tam psali hodně dobrý výhled. Si teď natočím, podívám nějaké dvě, tři fotky a... Už to já jsem, musí být všude kamera. A ta radnice, ale obrovská, ty vole. Pojďme tam pojďat dopředu trošku. Jdeš na to pivo. Co? Jsi mi na to točené, tam z druhé strany nebo někde. Jo?